Nová protipovodňová hra z místní části Jořinka je společným dílem státního podniku Povodí Moravy a města Valašského Meziříčí. Při slavnostním předání díla se sešli zástupci investora, dodavatelské stavební firmy a radnice. My jsme k tomu přistupovali tím stylem, že jsme zadali projektovou dokumentaci, vyřídili jsme stavební povolení, vykoupili jsme pozemky a celou tuto záležitost jsme předali k investorství vlastně Povodí Moravy. To celkové zajištění pak realizovalo Povodí Moravy z dotace Ministerstva zemědělství. Dá se říct, že byla to taková ukázková spolupráce při přípravě protipovodňových opatření z hlediska samosprávy a z hlediska správce vodního toku. Výška téměř kilometrové zemní sypané hráze je proměnlivá v závislosti na profilu terénu. V nejvyšším bodě dosahuje až 3,5 metru. Uvnitř hráze jsou ukryty přeložky veškerých inženýrských sítí. Vede zde vodovod, vede zde plyn, vede zde kanalizace a do budoucna zde povede vytlačný řád kanalizace, který bude odkanalizovat horní část Jořinky, takže už v této hrázi je připravena chránička, aby se ta hráz nemusela rozebírat, když se bude budovat kanalizace. Dílo bylo provedeno v řádné kvalitě. Náklady na stavbu ve výši 10 milionů korun poskytlo Ministerstvo zemědělství, necelé 2 miliony uvolnilo z rozpočtu město. Projekt navázal na výstavbu první etapy protipovodňové hráze, která byla v lokalitě Jořinka dokončena v roce 2005. V budování povodňové ochrany chce město pokračovat i v příštích letech. Nejbližší plánovanou stavbou je poldr na toku Loučka. Jehož stavba nebo jehož realizace a jehož funkce by měla výrazně ochránit místní část Poličná. Takže je to jakýsi prostě koncepční přístup vedení města k protipovodňovým opatřením v rámci především místních částí.